Řekne, nic, nikde k nalezení. Prosím. Tak kam pak jedeš? Mamince. Mamince. A kam? Do Prahy. Do Prahy? A sama? S Micinkou. S Micinkou? A kde pak máš jízdenku, co? Já žádnou nemám. Ty nemáš? A jak jsi sem tady přišla? Přišla jsem za mamkou, mám ji tak ráda. Za maminku. To je adresa tvé maminky, co? Ano. Milostivá paní, odpuste, že vyrušuji, ale je tu nějaký pán od dráhy a přivedl dítě. Mamičko! Evičko! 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 Proboha, Evičko, jak jsi se sem dostala, dítě? Kdo tě sem přivezl? Přijela jsem sama za tebou, mamičko. Stýskalo se mě po tobě. Mám ale odevzdat to psaní. To já vyřídím. Pojďte. Vypravuj mi, jak jsi se sem dostala. Jela jsem vlakem.